malý kluk jsem se díval na různé pořady, ve kterých se něco vyučovalo a strašně jsem si přál, a myslím, že jsem si na to dokonce i párkrát hrál, na takovéto uvádění. Vážení diváci, vítám vás u další lekce našeho, populárně vědeckého pořadu Stehlíkův kurz dějin, určený nejen pro politiky, ale pro každého, kdo by si rád udělal trošku jasno v moderních dějinách naší země. Dohodli jsme se tedy, že to bude mít 10 dílů, opravdu jako semestrální prostě soustava přednášek, a jako druhé téma přichází na řadu úloha osobnosti v dějinách. Já tady vítám Michala Stehlíka, historika. Krásný den. Krásný den. Ahoj. A prosím tě, pusťme se tady do debat o osobnostech. Navrhuji, že zůstaneme v těch moderních dějinách, takže půjdeme někde od Masaryka. Masaryk je ideální, navíc je tak ikonická, emblematická ukázka. Nedotknutelný tatíček Masaryk. Všechno, co řekl, bylo dobrý. Na koni s brigadírkou, který zachraňuje celý národ. Já myslím, že to je dobrý začátek. Takže pojďme do toho, do debaty o tom nechybujícím, dokonalém, etickém, morálním milovníkovi písničky Ach, synku, synku, domalý si. Tomáš Garrigue Masaryk je úplně skoro ideální příklad toho, jak si tak opracujeme nějakou osobu v dějinách, projektujeme do ní maximum toho, co si představujeme, že má mít téměř světec, a pak už to skrze ty dějiny v podstatě jenom běží, ať už negativně nebo pozitivně, v tom obraze člověka, nikoli v člověku jako takovém. Mm-hmm. Masaryk má mnoho vlastností, které jsou k obdivu, ale má i vlastnosti, které k obdivu třeba nejsou, ale to důležité je, že je spojen s historickou událostí, která je personifikovaná. To je důležité, že my si ho vlastně spojujeme s někým, když to shrnu, to je člověk, který založil Československo. Což samozřejmě je zásadní role v tom procesu založení nové moderní české státnosti. Ale Masaryk nezaložil Československo. Československo jako stát vzniklo souborem mnoha okolností. On tam hraje klíčovou roli. Ale v podstatě Masaryk není Československo. A ten problém je, že pro mnoho lidí to tak bylo. Ale ona tak ta personifikace je nutná z hlediska té komunikace a úvahách o identitě národa. V Jižní Americe Bolívar, na Kubě José Martí, prostě osobnosti, které jsou úzce spojené s identitou a skrz které to lze personifikovat. Takže na jednu stranu já bych to jako nepovažoval za omyl, spíš se mi líbí, protože myslím, že k tomu asi směřujeme, že by stálo za to si něco říct o Masarykovi jako symbolu a Masarykovi jako člověku, což není to též. Mm-hmm. Určitě. Já bych klidně začal tím člověkem, protože když to říkám v takové rozvité větě, tak není mnoho mužů své doby, kteří si vezmou jméno své ženy. Garrigue Masaryk. To je prostě první feminista. Ano. Není mnoho mužů své doby, kteří píší habilitaci na sociologii, na fenomén sebevraždy ve chvíli, kdy sociologie ještě v Rakousku-Uhersku v podstatě neexistuje. Je to člověk, který opravdu drží ruku na tom tepu doby velmi silně. Může být vnímán jako velmi průměrný filozof. Ale to, co by bylo bráno jako absolutní, byla schopnost držet v podstatě krok s dobou ve smyslu nějakých ideálů, ve smyslu nějakých modernizačních trendů ve své době samozřejmě. To je druhý moment. A třetí moment, není mnoho našich politiků, ani v té době, kteří znají několik světových jazyků, navštíví jak Rusko, tak Spojené státy, aby měli rozhled. Ono jich bude málo, tak vůbec. A já myslím, že jich málo skrze celé století. Ale to je i ve své době, kdy vnímáme, že jsme multinárodnostní Rakousko-Uhersko, tak je to velká výjimka. To je člověk, který zná Tolstého a na druhé straně přednáší v Chicagu. To je člověk, který si přečte knížku v angličtině stejně jako zvládáči z italsky. A to je, že vlastně nebyl primárně zasazen do toho českého rybníku. To je muž, který studuje a poté začne pracovat ve Vídni. To je člověk, který ženu potká v Německu. Když projíždí Prahou, tak se mu vůbec nelíbí. Uhum. Pak začne pracovat na té České univerzitě v Praze. On je vlastně takový soubor výjimek oproti tomu jako základnímu trendu české politiky. A další vlastností Tomáše Masaryka, kromě mnohých, je, že on je jednou z mála historických osobností třeba 20. století našeho. Když jdete celou dobu hlavou proti zdi politicky, tak v 99% nevyhrajete. Uhum. Nemáte politický úspěch. Jemu se podařilo jít proti většině a zároveň vyhrát. Ano. Boj o rukopisy, Helsneriáda, v podstatě chce emigrovat. V době kolem roku 1901, když mu vytloukají okna, kreslí šibenice v rámci Helsneriády, přemýšlí o tom, že odejde do Ameriky. Macharovi píše v korespondenci o Češích, je to všecko jedna pakáž. Velmi kriticky, jedno z nejkritičtějších tezí, kterou od Masaryka uslyšíme. Takže to je Masaryk, který jde vlastně trošku proti všem. Když se dostane do Říšské rady, do parlamentu, tak je jediným poslancem své strany.
Ano. Ono se říká v tezi, on neměl moc, ale měl vliv před tou první válkou. To jsou dvě různé věci. Tak to je Masaryk veřejný, jenže pak je i Masaryk soukromý. A já to říkám svým dětem ve vtipu, když jsem dělal velkou výstavu o Masarykovi, já bych ho nechtěl mít za otce. Ano, to je velmi přísná, kritická postava, která v podstatě své děti učí celým životem. Oni, když diskutují doma, tak je hodní do knihovny, když nemáš argument, běž si to přečíst. Uh-huh. Neustále jim říká, že mají před sebou nějaký úkol životní, který musí naplnit. A oni se srovnávají s tím tatínkem, což psychicky taky není úplně jednoduché. Uh-huh. Takže jako kritický Tomáš Garrigue Masaryk, velmi přísný, což samozřejmě v té rodině muselo vyvolávat dlouhodobě konflikty. Nakonec Jan Masaryk, který se spíše podobá matce, je to bon vivant, a vypráví, že před válkou on se vrací v 6 z vinárny, zatímco jeho tata ráno vstává a cvičí. Uh-huh. Tak si představte tu scénu u Masaryku doma. Tak tahle ta přísnost, kritičnost a až bych řekl neschopnost pochválit, úplně v té lidské rovině, kdy mnoho lidí třeba z prezidentské kanceláře říká, že Masaryk jako nechválil, že je to trošku mrzelo, i v těch Lánech a jinde, že je to člověk, který v podstatě jako řekne, že je to v pořádku a to je nejvyšší pochvala. Tam ta emoce, která trošku chybí, to jsou vlastně zase jiné věci, které už na tom symbolu nevidíme. A ten symbol je samozřejmě úplně jiná věc, já to rád jako ilustruji na oblečení, což je zvláštní. Z profesora v klobouku a v plášti se stane muž v rajtkách, v brigadírce na koni. A obě fotografie jsou ikonické, obě známé a je zajímavé si je takhle seřadit chronologicky za sebe, ano. A v podstatě tam už je to, co jsi říkal ty, že lidé potřebují a stotožnění a symbol. A u Masaryka je to prostě úplně přesné. On v podstatě si definuje sám, že ten národ, ten stát, pozor, ten český alias československý, s národnostmi je to složitější, potřebuje toho silného vůdce, silného panovníka. A vlastně on v něčem dokonce přebere tu ikonografii po Františku Josefovi. To je ten hrad, Hradčany. Prostě bydlí na hradě, demokratický prezident. To je ten kůň, to je ta brigadírka, to je ten tatíček, ale ten tatíček pochází z legionářského Báťuška. To je vlastně jako z češtělé, bohemizované ruské slovo, to je ten Báťuška car. To je ten, který sedí na tom hradě a zří. A Masaryk to měl propojeno dokonce s osobní představou vlády, že jemu je blízký anglosaský styl vládnutí ve smyslu amerických prezidentů. Že prezident skládá vládu, prezident vládne. Koncentrovaná vláda. A v podstatě to se mu třeba nepodařilo. A to je další věc. Masaryk jako symbol, který vypadá jako král Midas, na cokoliv sáhne, to se mu podaří. A tak to vůbec není. On v podstatě chce jiný typ vlády a nakonec je to vláda parlamentu a politických stran, nebo spíš těch politických stran. Větší reálnou moc má Švehla než Masaryk na hradě ve své době. On chce v podstatě mnohem tvrdší přístup třeba v pozemkové reformě a sebrat majetek církvi. Protože je velmi kritický k katolické církvi. Tomu taky nevyjde. Kritizuje pozemkovou reformu. Dokonce z těch marginálí a jakoby legračních věcí on chce změnit text hymny. No. Jemu se nelíbí text naší hymny, protože není dostatečně bojovný, demokratický a legionářský. Také k tomu nedojde. Takže to je zase Masaryk v uvozovkách neúspěšný, ale nad tím vším se prostě vznáší jednoznačná osobnost, kmet, který vypadá jako velmi bojovně, když je potřeba, uznávaný z hlediska profesorství a univerzity a zároveň opravdu muž, který přinese ten stát. A to je vlastně klíč, přes který Masaryk vlastně nemá obdobu v našich dějinách, protože on je personifikovaně spojen s moderní českou státností. To si říkám, že je velmi dáno i jeho osobním rozhodnutím a jeho osobními kroky, aby došel k tomu já jsem stát, ve smyslu toho stělesnění, byl ješita? Jsou o tom nějaké informace, že mu to jako dělalo dobře, že si ze sebe udělal já jsem ten váš tatíček a já jsem to Česko, ta Československo? Já bych ho nepovažoval vůbec za ješitu. Je tam jedna vlastnost, která, a teď mě mnozí budou kamenovat, protože to srovnání je hodně zvláštní, je v něčem blízká Adolfu Hitlerovi. V tom slovu, které se používá. Tak to už ty kameny lidé pohazují v ruce. Ale... A to je slovo prozřetelnost. Pamatujeme si všichni, jak Hitler to používá, že prozřetelnost vyvolila německý národ. Prozřetelnost nás tady. Masaryk v podstatě si též myslel, že je vyvolený. To je to jediné, co je možná spojuje. A ještě i na to očištění je důležité si uvědomit, že Hitler přišel jako pozdějíc. No a jiná věc je, k čemu jsou vyvoleni. To je ještě další věc. Ale k té ješitnosti zpátky, on si opravdu myslí, že je pohnán před nějaký naprosto historický úkol a že celý život směruje k něčemu obrovskému, že je tady od toho, aby něco obrovského učinil. Dokonce je o to možná silněji přesvědčena Charlotte, jako jeho žena. Třeba za té Hilsneriády, když chce emigrovat. Tak ona ho přesvědčuje, ať neemigrují, protože on má ten velký úkol, on musí jít proti zdi, když už si to takhle definoval předem. A on si opravdu myslel, že je před něj položeno něco velkého. A zase to jde říct takovou jako zkratkou, téměř filmovou.
Člověk, kterému je 64 let, což na svoji dobu už je kmet, opustí rodinu, opustí svoje pracovní místo, odjede kamsi do emigrace, je to jediný poslanec své strany, to znamená ani nereprezentuje úplně celý národ. Před 14 lety měl obrovskou aféru Hilsneriády, kdy mu nadávali ti Češi. A on s tak obrovským sebevědomím, s tímhle vším za sebou, vyjede na západ a tvrdí těm západním politikům, já reprezentuju ty Čechy. No co to je jiného než absolutní sebevědomí a vyvolenost, což se mu samozřejmě zase díky reálným argumentům, znal ty lidi na západě, uměl ty jazyky, měl dobré spolupracovníky, byla to jedinečná historická příležitost, to nesmíme zapomenout. Kdyby nebyla válka, tak se nepřepisují hranice. Ale to bylo o tom zorientovat se v té situaci a jednoznačně zasáhnout. Teď to klaplo to prostě v daný moment naprosto dokonale. Jeden z amerických krajanů, takový opravdu velký polyglot, teď vyšly nedávno jeho paměti, tak píše dobově, že Masaryka neobdivuje ani jako politika, ani jako filozofa. A ta jeho angličtina je příšerná, jak říká Wilson a Truss, toho Donínsko je tam slyšet. Ale říká, že jediné, za co ho musí obdivovat v rámci geniality, je schopnost využít historickou příležitost. A to je jako kritický názor, ale vlastně směruje k témuž, že ten člověk opravdu, jako ty dějiny došly k nějakému okamžiku, kdy tam stál on s tím vším, co měl za sebou. A zároveň nezapomínejme ještě na lidské vlastnosti Masaryka. On je člověk, který si velmi drží fyzickou zdatnost. On prostě on věří té Kalkagáty, on v podstatě cvičí zase. Nemá rád kolektiv z podstaty, on je samotář. Ano. Takže rodinu přihlásí do Sokola, ale sám cvičí doma. Když to přežiju. Máme sice nějaké fotky Masaryka v Sokolském, ale v podstatě je to samotář. Ale v podstatě cvičí, koná pěší túry. Je to člověk, který v 68 letech v roce 1918 fyzicky objede celý svět. On začne v Rusku. Přes Japonsko, Spojené státy a zpátky do Evropy. On přiveze ten stát, když se stát vyhlašuje, on je v Americe. Ale on vlastně objel tu magistrálu před legionáři a přes Japonsko a Ameriku se dostává fyzicky v 68 letech. V roce 1918 objed svět. To je vlastně i mimořádný výkon z hlediska nějaké jako schopnosti psychické, fyzické, politické a jiné. Takže tam je několik vrstev a to jenom se bavíme vlastně stále o Masarykovi do doby, než se stal prezidentem. A já bych se i posunul už dál, jenom jestli chceš ještě dodat něco k té době. Já myslím, že mohli bychom dlouho Masarykovat. Poprosil bych, doporuč jednu, dvě knihy Kudy k Masarykovi, kdyby někdo si chtěl něco přečíst. Určitě Hovory s TGM si myslím, že Hovory tam Čapek. Hovory s TGM jsou skvělé, zase maličká odbočka, je hrozně zajímavé, co tam Masaryk i neřekne, než řekne. A já tam mám rád, teď budu parafrázovat jednu pasáž, kdy mu Čapek říká, no ale to už se stal politikem z toho filozofa. A politik vlastně nemůže, nebo respektive člověk musí občas lhát, když je v té politice, to nejde tak. A on tam má takovou parafrázovanou větu, řeknu, za světové války snažil jsem se lhátit co nejméně. To je moc hezká teze. A určitě z těch populárnějších a zároveň skvěle zpracovaných je to zpracování Masaryka od Pavla Kosatíka. To určitě je jako hodně, hodně zajímavá věc. Ty hovory jsou klasické, ale když bude někdo chtít těžší věc, tak Masarykovo Rusko, prostě Rusko a Evropa, to je mnohdy nepřekonaná věc pohledu na Rusko ve své době, kdy pochopení toho, co se v Rusko dělo následně, je mnohdy v tom předchozím období. Takže to je zase přímo z těch Masarykových textů. Dám do popisky k videu, přidám tam i odkaz, doufám, že to nezapomenu, na Hilsneriádu a na spory o rukopisy. Jasná věc, ale kdo by se chtěl podívat, ať může. Ideálně. Jeho žák, korunní princ, tolik diskutovaný, milovaný, no spíš nenáviděný Beneš. Co s ním? To je těžké. Beneš je ohromně těžké téma. Jeden z francouzských historiků, Marais, napsal nedávno knihu o Edvardu Benešovi, která je postavena spíše pohledem na, na tu diplomatickou roli v tom jeho životě. Já se z toho občas vykličkovávám z toho těžkého tématu tím, že v dějiny života Edvarda Beneše mezi lety 1914 až 1948, řekněme, byly tak dramatické, že je to několik Edvardů Benešů. Že to není jeden Edvard Beneš, který jako všecko dělá špatně nebo všecko dělá dobře. Hlavně zrovna u Beneše platí to základní v dějinách, budu furt opakovat, oni jsou nejednoznačné. Oni nejsou černé a bílé. My tam potřebujeme tu pohádku. My tam potřebujeme prince, ježibabu, draka, zabije a žili až do smrti statečně a žili až do smrti šťastně. Beneš jako korunní princ krále, který porazí draka a založí Československo a žili až do smrti statečně, jenomže pak to pokračuje. Velmi rychle se to zvrtlo. A zvrtlo se to z mnoha důvodů. Kdybych to měl nějak opravdu jako zhutňovat,
Beneš let 14 až 18 je neocenitelný z hlediska diplomatických schopností, schopností zorientovat se ve francouzském prostředí diplomatickém. Uh-huh. A když se vám jedná potom ve Versailles, Trianonu, Saint-Germainu a ve všech těch zámcích, kde se podepisují smlouvy, Beneš je neuvěřitelný motor toho zákulisí, kde je připraven. Slyšel jsem o něm velký dříč politiky. Že jako velmi hodiny... dobře přečetl politiku jako řemeslo a přesně věděl strateg, přesně jak tak. S tím vyjednával. Je to člověk navíc, který v podstatě má tak pevný životní režim. Vstanu, pracuji, přednáším, vstanu, obědvám, jdu na procházku, pracuji, večeřím, pracuji, čtu, píšu články. Tímhle způsobem prožije celý život. Uh-huh. To znamená, je tam neuvěřitelný výkon jakoby fyzický nebo workoholický. A navíc je to v době, kdy on je blád, poměrně jako dost. Má tam toho velkého učitele, který stanovuje tu cestu a on ji nějak zpracovává. To je také důležité, dokud je Masaryk blíže Benešovi, tak jisté korektivy tam můžeme vidět. Ale každopádně stojí u založení státu, který je bezprostředně spojen s tím, jak se namalují hranice po válce. A zjednodušená teze, jakmile začne padat celý tenhle systém, na který Beneš vsadil, tak Beneš nemůže vyhrát, nemůže, no. Protože navíc mentálně on se s tím systémem tak spojil, ať už Společností národů, Ženevou, a zase zjednodušeně je to člověk, který vsadí všechno na tuhle kartu a jakmile ta karta zmizí, tak on nemá čeho by se chopil, to se potom dostaneme rychle k Rusku, dostaneme se k Sovětskému svazu a hledání nějakých alternativ. To je ta velká politika. A zase pro občerstvení dějin, třeba když se jedná ve Versailles o našich hranicích, o prostě koridoru až na Balkán, co si vymyslel Beneš a spol a tak dál. Také zajímavé vzpomínky jednoho amerického diplomata říkají, budu parafrázovat, a teď jsme jednali z Rumuny a bylo to těžké a Poláci neví, co chtějí a různé reprezentace jsou divné. A pak přišli Čechoslováci. A americká historička to okomentovala, toho amerického diplomata, byli občerstvujícím způsobem západní. Ta schopnost mluvit stejným jazykem, diplomaticky být připraven, to všechno určitě bylo strašně, strašně důležité, ale zároveň pak nastane první republika a ta jistá nedůvěra Masaryka v českou politiku byla až tak silná, že vlastně Beneš je výjimka, že on je ministrem zahraničí až do svého prezidentství. On je sice u národních socialistů, ale tady vlastně nefunguje normální politický systém. Z podstaty založení toho státu musí být Beneš v Černínském paláci. A když není v Černínském paláci a posadí se tam Kamil Krofta, historik, tak se stejně zahraniční politika dělá na Hradě, o pár stovek metrů dál. A to je vychýlený systém. To není demokracie, jak ji známe, to je personifikovaná politika. Masaryk jako hlava státu a zahraniční politika je Beneš. Ale v téhle chvíli, ono v první fázi možná nejde kde brát, ale soustředit osud národa, státu do jedněch rukou a budeme se upínat v 38., ať něco udělá, tak to bylo zároveň v podstatě chyba té politiky jako takové. Z tohoto úhlu pohledu mi přijde jako velmi zajímavé, jak vlastně Hitler ve své předválečné retorice je velmi tvrdý a útočný osobně vůči Benešovi. On ho uráží, on jde proti němu, což věřím, že pro Beneše muselo být těžké. Nejenom objektivům mezinárodní politiky, ale i ten tlak na jeho osobnost, že to právě on, že to mohl být jeden z promyšlených kroků té německé reprezentace té doby. Ono to má jako vždycky více rovin. Je to i ta rovina, že ono je lepší mít jako nepřítele personifikovanou osobu, než třeba celé Československo. To znamená ten Herr Beneš, ne prezident, Herr Beneš v těch projevech. Samozřejmě je lepší jako ten nepřítel. Samozřejmě psychický tlak to byl, ale zároveň Beneš do jisté míry tomu šel vstříc právě tím, že se držel my jsme ta Francie, my jsme ta Británie, my jsme ten Západ. A pokud bychom se měli jenom droboučce podívat na ty osobní vlastnosti, tak je tady teda obrovské sebevědomí té diplomacie. Sebevědomí toho, v něčem podobné jako to Masarykovo, že prostě já to jako zvládnu. Druhá věc je, že Beneš je opravdu z 11 dětí, má pocit, že se musí jako prosadit, že musí ukázat, že na to má, že prostě to jsou možná ty věci až z dětství, to bychom zase trošku psychologizovali. Ale to sebevědomí je obrovské i po tom krachu Mnichova. On jde prostě do hrozné deprese nejdříve. Přesně, obrovské sklamání. Všecko spadne. Ano. Lidi jsou i vůči němu velmi kritičtí. Pak se to rozdýchá tou válkou, kterou on předpokládal. On řekl, já měl jsem pravdu, mě bude válka, já jsem to všecko viděl. A já jsem třeba seděl v newyorském archivu nad rokem 43, kdy si posílají Masaryk s Benešem, Jan Masaryk, telegramy. Aha. A v tom roce je Beneš v USA a pak jede do Moskvy podepisovat tu smlouvu se Sovětským svazem, což je zásadní přestoupení prostě jako východ-západ. Británie ho varuje, nedělejte separátní smlouvy, dokud se všichni nedohodneme. Ale Beneš má jednak svoji depresi z Mnichova, vy jste nás už zradili, tak my si děláme trošku vlastní politiku. Ale to sebevědomí je tam třeba vidět, že on nabízí Rooseveltovi, že se stane prostředníkem v polské otázce.
mezi Sovětským svazem a Západem. To je ohromné sebevědomí ve smyslu, já tomu rozumím té politice v té Evropě a té diplomaci. A já to vám, je nesmírně třeskavé téma totiž. A já vám tohle nabízím a teď ta 43. objevená Katyň, teď v podstatě zamražené vztahy, teď co bude s Polskem a Bereš do toho vstupuje, já vám v tom poradím. Uh-huh, jo? Uh-huh. Tak to je další moment toho velkého sebevědomí a další moment, který je tam silný vlastně od založení státu až po ten 45., 48., tak jako tak je Bereš nacionalizační. On v podstatě nakonec ten odsun, vysídlení Němců je prostě válečný cíl, kterému se plně věnuje, aby udělal homogenní národ v hranicích státu v tisícileté historii vlastně. No. Na to jsem se chtěl zeptat, protože jako vysídlení pohraničí není alespoň z hlediska politických materiálů jakoby Benešův produkt. To už je v košickém vládním programu, to je i v mírových dohodách, že se vyčistí pohraničí. A to je strašlivý slovní spojení, vyčistí pohraničí. Dobové. Ale vlastně do jistý míry ty už pracuješ s 45. rokem. Ano. Ale to všechno se děje za války. A proto se ptám právě, jestli to už tehdy ano. nebyla náhodou Benešova aktivita, že si tím sám tedy, že opravdu lze Benešovy dekrety považovat za jeho osobní strategickou práci víceletou, ke které směřoval. Zase, Benešovy dekrety je soubor legislativních opatření, část z toho se ano, týká Němců, dobře. Ano. A jiná věc je, on od začátku války předpokládá, že bude muset dojít k vysídlení části německého obyvatelstva. A dokonce se během těch jednání třeba s Wenzlem Jakšem ze sociálních demokratem německým v Londýně mluví o těch jako číslech, kolik to bude, milion nebo všichni. A v podstatě Beneš na začátku války není u všech. Není to definice 3 milionů a všichni pryč, kromě antifašistů. Jenomže pak přijde tlak z protektorátu. Tlak ve smyslu reakce na ten hrozný teror, který je jak po atentátu, lidice, popravovaní lidé, popravovaná elita. A lidé z protektorátu si nedovedou představit soužití s Němci, respektive tak to cítí Beneš. A zradikalizuje během těch let 42-43 ten požadavek, aby se souhlasilo s odsunem. A mimo jiné, definitivní souhlasy s vysídlením Němců je nějaký 43. rok. To vůbec není 45 Košice, potom velká konference, postupím a tak dále. To je to, že právě třeba do toho New Yorku mu přijde telegram, že Sověti řekli jako poslední, že taky budou souhlasit. To znamená, to byla velká hra o to vysídlení, která se měnila i během té války. A je to samozřejmě i osobní vklad Beneše, že zajistí nějaké jiné fungování. A zase, on měl nějakou historickou zkušenost, kdy menšiny uvnitř mnohonárodnostního státu jsou prostě objektivně problém. A vyřešil to, nebo chtěl to řešit tím, že když nebudou menšiny, nebude problém. Ale po té zkušenosti války, nacismu a tak dále, tam nebyla ani vůle, ani vlastně představa řešit to z dnešního pohledu, tak se všichni dohodneme a budeme žít multinárodnostně v jednom státě. Ta dobová realita byla rozhodně jiná, než to, co my vidíme po 70-80 letech, že se měli dohodnout. Koho by toto zajímalo, doporučil bych knížku od Bedřicha Golombka, Co v dějepise nebude. Brněnský novinář sepisoval svoji každodenní realitu, svůj každodenní život během války, od začátku až do konce. A tam je x zajímavých příběhů, které nějakým způsobem dokreslují soužití nebo naopak nenávist česko-německou, německo-českou. A je to jeden z mnoha pramenů, nad kterým člověk si může hloubat, když si bude říkat, šlo by to, abychom spolu fungovali, byla to chyba, nebyla to chyba. Vůbec si to netroufám odhadnout a pokud vím, tak historik žádný asi teďka taky ne. Já myslím, že to by bylo příliš odvážné říci a tohle by byl recept. My můžeme maximálně dobře popsat, co fungovalo, nezafungovalo, v čem byly ty momenty, které byly klíčové. A co bylo zrůdné. A co bylo zrůdné, kde je ta hranice svědomí třeba, to se dá samozřejmě, jako nemůžeme brát dějiny čistě a morálně. Ale už jsou to věci, které potom se posunou k tomu komunismu, posunou se k letu 45-48. A posouváme se asi k nejtěžšímu debaklu Benešova života, si myslím. K nejtěžšímu debaklu, ale on už je to trošku jiný Beneš. Je to Beneš, který zvítězí 45., kdybych to řekl symbolicky, ale přijíždí do úplně jiné země. Uh-huh. Přijíždí do země po válečné zkušenosti, přijíždí do země bez Němců, přijíždí do země přes východ. To znamená už ten symbol, že sice byl v Londýně, ale vláda je od Košic a přichází z východu. Najednou jsou komunisté, kteří byli antirepublikánská, antidemokratická strana první republiky, ti, kteří vládnou. Je to prostě jiná společnost, velmi rychle proměněná. A ten debakl je v podstatě debakl nemocného muže. To je ještě další věc, tady hrají roli samozřejmě i osobní vlastnosti, několik mrtvic a další záležitosti, kdy on v něčem podobně jako většina demokratických politiků své doby žije systém první republiky politický. Komunisté žili systém převzetí moci. Tady se to prostě nepotká.
To, co dělá Gottwald, Kopecký, Nosek, Slánský a spol., je úplně jiná politika, než jsou ti takzvaní demokraté prostě zvyklí. Velmi sofistikovaná cesta k převzetí moci. Oni vlastně převálcují legislativními prostředky, kdy není třeba, aby byla střelba, revoluce, krev. Jsou za to kritizováni třeba z Moskvy, že to nebyla pořádná revoluce. Že Gottwald využije té parlamentní zkušenosti, kterou má Československá republika, a k moci se dostane v podstatě občerstvenou vládou po té, co prostě se infiltrují do ostatních stran, a pomůže tomu systém Národní fronty, protože i Beneš souhlasil s tím, že nebude existovat opozice. Ano, ano. To je několik momentů, které vlastně jako postupně demontují tu demokracii, nebo ten parlamentní demokratický systém u nás. Nefungovalo to, tak nebude opozice, povolíme jenom některé strany, a všichni musí být ve vládě a budeme se mít rádi. A to je velmi důležité, že to není vynález komunistů, tak jak si právě teď. Je to kombinace prostě toho, co bylo po válce, a mnozí všichni souhlasili, že ten systém. Byli přesvědčení naopak, jak to je parádní nápad. Jenomže když se stanete prostě hegemonem v té takzvané Národní frontě a infiltrujete ostatní, tak najednou vládnete sami, než se ostatní rozkoukají. A to, že Beneš podepíše v 48. tu novou Gottwaldovu vládu, to už je jenom vlastně výsledek, kam doběhly ty 3 roky. My to vnímáme jako ty osudové únorové dny, mimo jiné skvělá knížka historika Václava Webera, Únorové dny, ale v podstatě už je to jenom jako výsledek 46. Legitimní vítězové voleb. V předchozím roce 47, před 48. kriminalizovali demokratickou stranu na Slovensku. Vyzkoušeli si v malém puč sboru pověřenců, kdy Husák se stává hlavní, mladý Husák se stává mladou hlavní postavou na Slovensku ve své době a tak dál. Takže Beneš roku 18, Beneš roku 38, Beneš roku 48, musíme to nahlížet vždy v tom, jaká byla ta doba a s čím vlastně pracoval on sám. A vlastně do jisté míry muž první války a 19. století velmi složitě reaguje na události v polovině 20. století, kdybych to takhle úplně zjednodušil. A samozřejmě můžeme vyčítat mnohé, ale mimo jiné proto, že celý ten systém a výrazná část společnosti na to vlastně v klidu vsadí. A to je zase k tomu tématu osobnosti obecně. My jsme tak hezky jako navyklí, že to někdo za nás vyřeší. Uh-huh. Že ne systém a osobní odpovědnost, ale Masaryk s Benešem. Oni za to můžou nebo jsou skvělí. A takové to volání, chybí nám Havel. No nechybí i všichni havlisti, v dobrém doufám, mnozí. To není Havlovo dílo, to je dílo všech, aby v tom nějak pokračovali, pokud v tom vidí smysl. A Havel má být přece symbol jistého druhu vnímání světa a politiky a řekněme zásad, které chceme prosazovat. Ale to je zpátky k masarykovské drobné práci. To není, že jeden Masaryk si sedne na hrad a jsme všichni demokraté. Ano. Německý historik Ferdinand Zeibt, a to platí úplně stejně o Masarykovi jako teď o Havlovi, o Masarykovi řekl, že vlastně Masaryk založil něco jako humanistické náboženství pro Čechy, jako jak jsme všichni demokratičtí. Problém byl to, že Češi ho vnitřně vlastně nepřijali. Že se nestali těmi malými Masaryky. Že se stali těmi, kteří za druhé republiky ničí své sousedy, kteří jsou jiné národnosti nebo rasy a podobně. A to je to samé jako vnímání odkazu Václava Havla, kdy my si s ním spojujeme tu demokracii, ale teď zastavíme. Přesně. Teď jsme přeskočili, jsme v té polovině toho 20. století. Jaké osobnosti bys vybral zde? Tak zatím jsme byli u prezidentů, u těch jakoby, těch postav, který vlastně ostatní vzývají. Možná bych řekl 3-4 věty o Gottwaldovi, což je zajímavá postava v tom smyslu, že za mě Gottwald v podstatě tu věznou kariéru rokem 48 spíše končí. Protože to je člověk, kterému se podaří mezi lety 43 a 48 uzmout moc v tom státě. Když to takhle zjednoduším. A hvězdná hodina je opravdu 45 a 48, kdy dokáže politicky umanévrovat převzetí moci naprosto jednoznačně. Ale zpátky. Alkoholik, člověk s obrovským strachem z Moskvy, člověk, který potom rozjede politické procesy a v podstatě je masovým vrahem v konečném důsledku tak jako tak. Ale je to osobnost, která je temná, bychom řekli, ale rozhodně jako historicky, řekněme analyticky, bychom neměli podceňovat ten jeho takzvaný výkon mezi lety 45 a 48, kdy mu ostatní z politického hlediska velmi těžko sahají po paty Zenkl, Drtina a další. Je to prostě člověk, který má tým, který dokáže převzít moc ve státě, což je v podstatě hrozivé, protože i dnes jsme svědky toho, že politika je bezpříznaková, bez vlastností, bez morálky. A vlastně legitimizuje se tah k moci. A politika vlastně vypadá, jako kdyby ta hlavní vlastnost byla
mít tu moc, uzmout tu moc, udržet si ji, tak to nedej bože, abychom začali vzývat Gottwaldy a další, kteří právě tohle uměli. Ale pravda je, a v tom byl naprosto brilantní. Fakt neměl konkurenta. V kombinaci se Slánským, nezapomínejme, že Únor zorganizuje z velké části Rudolf Slánský, naprosto jako mimořádná organizační osobnost, a pak si vzájemně na sebe zahlížejí, kdo na tom popravišti nakonec skončí. Ale pokud chceme nějaké pozitivní osobnosti nebo osobnosti, které jsme měli a jistým způsobem jsme o ně přišli, tak tady bych v podstatě zmínil inteligenci a emigraci. Protože lidi typu Pavla Tigrida, kteří už v 47. píší nepřijetí Maršalova plánu, se dostáváme na východ. Popíší úplně přesně, co se stane. Jména, která jsme úplně zapomněli, v podstatě jako Forman nebo Koželuhová, prostě jakoby novináři z toho pravého břehu ve své době, kteří burcují marně před tím 48. Toto se nemá, Ferdinand Peroutka, to by se mohli mluvit jenom o něm. To jsou lidi, které jsme vlastně ztratili na desetiletí z veřejného prostoru. A kdybych to opět chtěl trošku zjednodušit, u těch osobností, tak pokud vám jistou část elit a různorodě názorových, nacisté popraví Vančuru, stejně jako pravicové politiky a generály, pokud vám jistou část inteligence a elit v podstatě popraví nacistický režim, a pokud vám další část elit odejde do emigrace za komunismu a jiná skončí ve vězeních nebo na popravištích, tak tady dojde za pouhých 10-15 let k obrovské decimaci inteligence, k decimaci elit a následně i k decimaci vnímání těch elit. Vůbec bych nepodceňoval to, co s budoucím vývojem opravdu udělají léta 1939 až 1953. Je to strašně málo let. Je to 14-15 let, které podle mě do budoucna z hlediska osobností. A je pravda, že do dneška vlastně ta a priori nedůvěra k elitám, ale co mi budete povídat, co to je za elity, tam by se mohl dostat každej, že vlastně opravdu to vnímání elita je dneska spíš takové jako polopejorativní slovo. To je vejtaha trošku. Je to dáno i tím, jako že vlastně ta 50. a další léta znivelizovala ta společnost, že to, co předtím byl lékař, profesor nebo jiný, tak teď na tom mají být všichni stejně a horník je stejně cenný jako lékař, což není samo o sobě špatně, jenomže to samozřejmě v hlavách lidí se to jako otočí pejorativně, že teď vládneme my a vy máte, co si o sobě ten doktor a vy máte smůlu. Tak to je další moment. Ono u těch osobností po tom 48. není lepšího příkladu, než vlastně tragická postava Alexandra Dubčeka, když jsme u těch elit. Což je vlastně, on se v něčem podobá tomu Masarykovi, byť to zase bude dít divně a někdo mě bude kamenovat, ale tím, že on funguje jako symbol v těch magazínech. Ano, on funguje jako ten obrázek, skáče z toho bazénku, ano. Je to úžasný, ale vlastně to je aparátčík. To je komunistický aparátčík, který si prošel na Slovensku všechny funkce od kolektivizačního úsilí v 50. letech až po 60. léta. Je to člověk, který neumí politicky jednat ve smyslu politiky. Je to člověk jako zarezlý v tom komunistickém aparátu s výborným úsměvem na ty stránky těch magazínů. Klasický je to prostě kádr, funguje. Moderní kádr. A když se mezi prosincem 67 a lednem 68 pere konzervativní křídlo s velkými reformisty, tak na něj v úzovkách zbyde vlastně středová pozice, kdy zvolí teda Dubčeka, toho Sašu našeho. A on potom je tváří Pražského jara. Jenomže ta tvář brečí do telefonu Brežněvovi, když přijde na krizi. Ta tvář neví, jak si má poradit s tím, že lidé chtějí víc svobody. A nakonec je to ta tvář, která rok po okupaci podepíše Pendrekový zákon. Ano. A my ho máme. Co za něj manifestují, jsou jeho podpisem kriminalizovány. A to je strašná věc. To je vlastně jako velmi zjednodušený obraz osobnosti v dějinách, že ta komunistická strana na konci 60. let za mě promarnila poslední příležitost nějaké důvěry lidí v politiku a důvěry lidí v osobnosti, že to děláme jakoby společně. Protože na těch zdech, tím vápnem, máš namalováno Dubček, Černík, Svoboda. A teď se potom podíváš, kdo je podepsaný pod tím Pendrekovým zákonem. No, a to jsou tyhle jména. Kdy vlastně po roce už ty demonstrace nepotlačuje okupační armáda, ale Československá armáda, milice a bezpečnost. Že v daný moment ta osobnost tam vlastně nebyla. A lidé typu Smrkovský a další jako osobnosti vnímané, ty zmizí ze scény, nehledě na to, co má za sebou Smrkovský za kariéru od Pražského povstání přes 50. léta, kdy nakonec seděl ve vězení. A vlastně jsme bez osobností. Ty osobnosti potom hledáme, respektive upínáme se k někomu, kdo by mohl představovat jako něco podobného. A vlastně v konečném důsledku se odvracíme od politiky, kdy jednou z největších osobností je 20-letý student Jan Palach. No. Kdy je to, zase je to symbol, ale obrovské osobní rozhodnutí, vykřičník určité společnosti. A tady zase klasicky, když to zjednoduším, říká se, Palach se upálí proti okupaci. Palach se upálí proti letargii. Ano. Proti ano. tomu, jak funguje ta společnost.
Ty okupanti už tady byli přece půl roku. Ta hrůza je v tom, že si na to lidi začínají zvykat. Ta hrůza je v tom, že kam to zmizelo během těch pár měsíců. To je osobnost, ke které se můžeme upínat a můžeme si myslet o sebeupálení, sebevraždě v rámci našeho vnímání, jako velmi různé názory, ale ta potřeba, jeho potřeba promluvit do veřejného prostoru a jistým způsobem dát příklad, pozor, ta letargie, to je vlastně jako duševní smrt. To není jako ta fyzická smrt. Tady je něco horšího pro ten celý národ. A pak jdeme přes 70. léta, dojdeme k tomu Václavu Havlovi nakonec. Já tady ještě vidím v těch našich českých dějinách, zase to velmi zjednoduším, takovou naší potřebu, že ta společnost vlastně přežívá, nebo je pod velkou represí, anebo se snaží přežívat, ale vlastně má potřebu najít si, já tomu říkám, nějakého svého mesiáše, na kterého hodíme to, že to zvládne za nás. No, takže no. Vlastně úžasný příběh parašutistů během protektorátu a nejsme tak kritičtí, jak to vypadalo. Šedá zóna, kolaboranti, odbojáři. Jaký je ten poměr? 50. léta. Horáková. Jednoznačný symbol, velký symbol, ženský symbol, velmi pozitivní v mnoha ohledech. Ale na druhé straně je tady prostě šílená perzekuce jisté části společnosti. Ale ptali jsme se pořádně, kolik procent té společnosti souhlasí s tou perzekucí. Je to jenom pod tlakem, nebo je to za souhlasu těch nadšených mávátek v 50. letech? My si vezmeme si k dějin ty osobnosti, řekneme, o těch se budeme učit. To jsou ti, ke kterých se máme, pozitivně se k ním máme vztahovat. Ale otázka je, jestli si tím trošku nezahlazujeme tu realitu, která byla. A pak přijdeme k 70. letům a můžeme si, nebo jistá část společnosti říkat, jo, ten Magor Jerousz, to byla osobnost, která šla pětkrát sedět prostě kvůli těm komunistům. Ale kde je ta šedá zóna normalizace a jakýsi tichý sociální souhlas? A to je dědictví, které si v mnoha ohledech do dneška neseme. Takové to tiché prostě, a co ty víš, jak to bylo těžký, co ty mě budeš soudit. Nejvíc soudí každý sám sebe. A pak je ta otázka, že vždycky je dobré mít někoho, kdo řekne, ten to udělal za nás. No. Někdo prostě to vzal, a proto říká mesianismus, je to trošku přehnaná teze. A pak už budeme u toho Václava Havla, kdy zase v určité fázi prostě funguje úplně perfektně. Člověk, který si prošel v podstatě odpor proti tomu režimu, prošel si věznění, prošel si i tu hranici možné smrti v rámci zápalu plic a zase s tím hezkým koncem, Masaryk a Havel jdou proti zdi a vyhrají v těch dějinách, to je moc hezké. Jenže u Havla nám chybí odstup těch 50, 60, 70 let. Abychom reálně pohledli. Aby to bylo jenom kolorovaný obrázek ala Masaryk, my to vidíme příliš blízko samozřejmě v té politice, která byla a ta realpolitika zase nebyla příliš pro Václava Havla, kdy lidé jako Václav Klaus a další jsou mnohem větší šíbři v té reálné politice. Politika Petra Pitharta v 90. letech skolabuje v podstatě, protože není schopen být zvolen do parlamentu za občanské hnutí, které prohraje s Dienstbierem a dalšími. Ale Havel je velký symbol té změny. A zase ty dějiny jsou vlastně trošku nespravedlivé, protože my máme potom pocit vůči těm lidem, vůči těm konkrétním osobnostem, které byť vzýváme, jako kdyby oni si jako došli pro tu vítěznou palmu, jako kdyby to očekávali, jako kdyby Havel zažil všechno to hrozné proto, aby jedno... Že si říkal, já to vím, a jednoho dne to prezident. Přijde a ty dějiny to udělají a on prostě vyhraje. Smířit se s představou, že jsem vyčleněn z té společnosti, nemůžu dělat svoji tvůrčí práci tak, jak bych chtěl, to není jenom o Havlovi, ale o celé té generaci, s tím, že to nikdy neskončí a já v tom i umřu, to je vlastně jistá míra strašlivé bezvýchodnosti. Tvůrčí bezvýchodnosti. Mnoho lidí, kteří odcházejí do exilu v rámci akce Asanace na přelomu 70. 80. let, říká, když jsme se zloučili s těmi kamarády, my jsme si mysleli, že se nikdy už neuvidíme. To je navěky ten komunismus. Takže představa, že jako běžíme těmi dějinami, aby jsme vyhráli, je vlastně hrozně naivní a ti lidé, když padl komunismus, tak to je prostě velké vítězství v podstatě nějakých hodnot, které jsou jako demokratické, to je v pořádku. Ale říkat jim, no jo, tak on si odseděl pár let a pak jako se stal tím prezidentem, protože tam to jako směrovalo. Nic tam nesměrovalo. A zase Havel není sametová revoluce. Sametová revoluce je jako vznik republiky. Je to strašně podobné v tom, že pokud by se Sovětský svaz nezhroutil, pokud by všude v okolních zemích to nebylo špatně, pokud by nebyla špatná ekonomika, on se stává zase v podstatě to vyvře a skoncentruje se to u něj. A kdybych byl jako škaredý na něj, tak řeknu, pokud je prezidentská volba konce roku 89 přímá, tak Havel nikdy nebude prezidentem. On má podle tehdejších pražských průzkumů mezi 3-5% podpory. Oni ho museli zvolit přes ten parlament, protože by ta široká podpora nebyla. A zase bylo to logické. Lidé by volili toho, koho znají nejvíc, nebo znají dlouho, nebo znají aspoň nějak. Takže Ladislav Adamec by byl jako nejpravděpodobnější varianta. Který byl vlastně
konstruktivně fungující diplomat. A dokonce chtěl být tím prezidentem, vyjednává o tom v těch bouřlivých dnech. A zase absurdity dějin, kdy Havla zvolí většinově prostě komunistický parlament na konci roku 89. Jak jsme koncentrováni na ty osobnosti, na to mám hezký příklad. My máme definovaný zákon o Ústavu pro studium totalitních režimů, který definuje dobu nesvobody a potom dobu komunistické diktatury, nebo dobu totality. A je to na dny, kdy od do. Takže doba komunistické diktatury je daná zákonem, což je pro historiky hrozně vtipné. Začíná to 25. únorem 48, že jo? Tak to je jasně, to začali ty komunisti vládnout. Tam už můžeme. Už tak, ale dobře. A víš, kdy končí komunistická totalita, komunistická diktatura podle zákona? Tak nabízí se 17. listopad 1989, anebo 1. leden 90. Ona končí volbou Václava Havla prezidentem 29. prosince 89. To je jenom symbol. Ten systém skončil až se svobodnými volbami 90. Do té doby je to ještě přechodné období. A pořád tam je komunistický parlament. A v podstatě je to stejný parlament, který se jenom kooptacemi prostě občerstvuje. Oni se vůbec učí parlamentně pracovat. Ale my jsme našli vlastně personifikovanou věc, spojenou s osobností Václava Havla jako prezidenta. A v tom Vladislavském sále 29. prosince 89, podle zákona, které bychom měli ctít, skončil komunismus. To mě se to úplně nezdá. Ale takhle to funguje, je to jenom doklad, jak jsme koncentrováni na ty osobnosti. Jak ty osobnosti vlastně nakonec vtělujeme do zákonu. Tak na závěr, je mi jasné, je to velmi hrubé, pominuli jsme šílenou spoustu strašně klíčových osobností, je to fakt jenom zrychlený exkurs, ťuknutí, nabídnutí úhlu pohledu. Tak jak to teda mám chápat s úlohou osobností v dějinách, aspoň těch našich? Jsou to ti hybatelé, nebo to jsou různě lidi, které někam donese ta vlna těch dějin a my pak jim přilepíme na tu čelo, tu nálepku tatíček Masaryk, Havel nás zbavil komunistů. Jak to vnímat? Všecko dohromady. To je na tom nejhorší, že zase jednoznačná odpověď by vlastně nebyla pravdivá. Bez té snahy těchto lidí něco změnit, něco dělat, mít nějakou historii za sebou a v podstatě v úzovkách jako potom investičně shrnout ty věci nahromad, říct, tohle jsem v životě udělal a něco dokázat. To je určitě důležitá věc, ale žádná osobnost sama o sobě nepohne dějinami ani ten Masaryk. Sám o sobě. A úplně stejně není to jenom tak, že jedeme na vlnách v podstatě nějakého osudu nebo prozřetelnosti, která někoho vyplaví, někoho ne, pokud by tam nebyla ta svobodná lidská vůle. Ale to si položil otázku, která je fakt na hranici teologie, kde je ta svobodná vůle člověka, kdy něco ovlivňujeme a kde v podstatě jsme jenom jako vrženi do jakýchsi dějin. Ale jak vidno, tak ty osobnosti potřebujeme. Upínáme se k ním a dokud se budeme upínat k těm, u kterých si vytahujeme ty dobré vlastnosti, které chceme mít sami, tak je to takový dobrý základ v těch dějinách. Já to uzavřu. Když jsme si povídali s Danem Landou, což je pro mnoho lidí velmi kontroverzní osoba, tak on říkal, když se podívám na husity, řeknu si, je to těžitelný, je to čerpatelný a vidím to obrovské množství odvahy a řeknu si, tohle mě inspiruje. Takže i toto vlastně má svoji legitimitu a i toto je správně. Může být teda. Jako pro někoho bude těžitelný Masaryk, doufejme, že pro víc než pro lidí, než Gottwald. Ale těžitelný svým způsobem, jak jsme si dnes těžitelný jsou oba. Je každý, tak se to dá říct. Děkuji mnohokrát za dnešní lekci. Ale se stalo.